Tak jsem vydržel u toho sedět a dva díly jsem zhlídl. Byli co nejblíž k pravdě. A tak prostě se měli ty kriminalisti chovat. Chlapci si zalovili. Já budu hledat toho zločince. Když v roce 1734 francouzský advokát a spisovatel François Guyot de Pitaval vydal svou sbírku případů ze soudních síní, položil tím základy kriminální reportáže. V té době nemohl tušit, že jeho jméno se stane hojně využívaným termínem pro takovou sbírku. A naváže na něj o 200 let později nejen Egon Erwin Kiš, ale v roce 1982 také scénárista Jaroslav Dietl. Jeho neakční kriminálka Malý Pitaval z Velkého města je dodnes jedním z nejoblíbenějších kriminálních seriálů, které u nás máme. Svodka událostí o zjištěných případech za dobu od 00 do 24 hodin na území obvodní správy SNB Praha. Tam se snad vystřelí jednou v tom celém seriálu. Jaroslav Dietl, slavný televizní autor, měl už za sebou celou řadu seriálů z nejrůznějších prostředí, včetně veleúspěšné Nemocnice na kraji města. Ale i když ho kriminální tématika zajímala, nikdy se nerozhodl sám, anebo neměl tu touhu něco takového udělat sám. Až ho osud spojil s tím správným člověkem. Čirou náhodou se mě ozvala žena jednoho člověka, který se tady tímto oborem zabýval, protože dělal tehdy v tu dobu takový televizní pořad. Jmenovalo se to Federální kriminální ústředna Pátra. Byl jim major Leoš Jirsák, který každý týden na obrazovce informoval o nejzajímavějších případech z policejní svodky. Hledaná dívka byla nápadně hezká, měla podmanivé oči a tmavé vlasy. První setkání dvou budoucích spolupracovníků proběhlo v pražském obecním domě. No a tak jsme se tam dali dohromady a oni si udělali schůzku. No a na té schůzce ten Leoš Jirsák mu řekl, že má prostě několik takových případů, který by mu rád řekl a že žiju v Domažlicích, jestli bychom tam nepřijeli, že on loví ryby. A tak jsme tam přijeli. Chlapci si zalovili a on dokonce udil ty ryby, ten Leoš Jirsák tehdy. Vím, že udil kapra, udil co ještě štiku, takže my jsme jedli uzenou štiku a on na Jaroslava vybaloval svoje případy. A ty už čekali jen na to, až je scénárista Dietl uchopí do svého dramatického spáru. A on mu potom dodával takový ty fajnovosti a takový ty všechny finesy, které oni používali jako kriminalisti. Tak vzniká Malý Pitaval z Velkého města. Za jehož režisérskou taktovku se postaví režisér Jaroslav Dudek. Tak já si myslím, že to je jeden z vydařených seriálů a alespoň jak říkají kriminalisti, že ve své době to byl seriál, který jako jeden z mála byl co nejblíž k pravdě. Oni v tom vidí teda tu svoji denní profesi. Já jsem pochopitelně sloužil v 80. letech, já ten seriál znám a mě se líbil. Malý Pitaval je skutečně, podle mnoha hlasů, věrným zobrazením práce tehdejší policie, nikoli dílkem podléhajícím době svého vzniku. Přesto hlavní hrdinové dodnes vzpomínají na drobné boje s odbornými poradci. Jediné, co to bylo takové, že nás teda nutili, zkoušeli, aby jsme si mě teda, abych se ostříhal. Já jel na debatu s takovou besedu s mladýma kriminalistama, Davidskýma. Tam mě shlídl takový starší, patrně zasloužilý nějaký vyšetřovatel. A já byl fousatý, že jo, jako z nemocnice. On říkal, to neexistuje, neexistuje, fousatý policajt, to neexistuje. No a tak já jsem bojoval, že pak nakonec to teda prošlo, že tam může být. Tak nakonec to pan Čermák Masker teda usmlouval, že mě voholil bradu a nechal mě toho kníra, takže se zase naopak vypadal jako sňatkový podvodník. Ale jinak vše dobře dopadlo a pánové se mohli pustit do vyšetřování případů, mnohdy těch doslova nejobyčejnějších. Je to
pohodový. Je to město strašně pohodové. A to, co se tam řeší, tam je škoda 15 tisíc obrovský, je už problém pro kriminálku. Jo? Nebo teda je to už sousto pro kriminálku. Ladislav Frej si zahrál šéfa kriminálky, náčelníka Břetislava Kubáta. A v jeho týmu jsou zastoupeni policisté všech generací. Starý, středňák a mladý. A teď si tam ten ještě vlastně Pešek, ten tam byl úplně nejmladší, ten si to furt zapisoval něco, že jo. A každý měl ten jiný přístup k tomu, no a že to v tom celku působilo velice dobře. Právě na silných osobnostech a způsobu, jak daný kriminalista případ ze své podstaty uchopí, je postaveno hlavní gro seriálu. Takže v tom to bylo hezký, že jsme si věděli, teď je to moje a teď si zahraju já, teď já budu hledat toho zločince. A i když se některé vyšetřovací postupy mohou zdát z dnešního pohledu směšné, právě pohled na drobný zločin v dobách bez počítačů dělá z malého Pitavalu unikátní dokument o době, ve které jsme žili. Já dneska vidím, že za prvý jezdějí ti policajti, kriminalisti, jak, co mají k dispozici všechny ty technické pomůcky a foťáky a kamery a odposkávací zařízení, to my jsme neměli, že to my jsme neměli. My jsme to měli tady v hlavě. A jak já říkám, s čepicí v ruce a ze slušností obejdete celý svět a tak prostě se měli ty kriminalisti chovat. Jo, protože tam základ byla místní osobní znalost. A to tam nejvíc, to tam stělesňuje vlastník Hašek nebo Štík s tím svým věčným notýskem, že on vychází jako z vlastních zkušeností, ale z toho, že přemýšlí a dává si věci dohromady. Tak co na to říkáš, Rudlo? Na tu poslední vloupačku. Jestli někdo nechal odevřený ten výklad, tak to mohl udělat kdokoliv, kdo šel kolem. Myslím si, že na to, s jakými prostředky se dělalo v té době, tak ta objasněnost byla dost vysoká. Kriminalistům z Pitavalu se podařilo vyřešit celkem 15 případů. A mezi pachateli a podezřelými se vystřídala celá řada velkých hereckých jmen. Nezapomenutelný je bezesporu kasař Kořán Rudolfa Hrušínského. Bohatým bral, chudým dával. Aha, kolikrát? Tak 16, napište 20krát. To říkáte vážně? No, já mluvím pořád vážně. Děkuju osudu, děkuju panu režisérovi Dudkovi a děkuju tomu panu Hrušínskému, že jsem měl tu čest s ním hrát, protože to bylo úžasné. No. Malý Pitaval z Velkého města si svou premiéru odbije 26. listopadu 1983. Pro velký úspěch je v roce 86 natočeno dalších 6 dílů, které se však své premiéry dočkají až 2 roky po smrti scénáristy Jaroslava Dítla. A i když dnes kriminálních seriálů napříč televizemi nespočet, Dítlova poklidná kriminálka zahalená do nehybné atmosféry 80. let na své popularitě nestrácí. Když jsme vlastně skončili to natáčení, tak byla taková dotočná a pan režisér Dudek se mnou mluvil a řekl, pojď sem, tak od této chvíle budeš slavnej. Já jsem tady byl v Praze asi teprve třetí rok nebo čtvrtý rok a teď taková velká role. Já jsem říkal, no tak to prostě. A ono vlastně na ty jeho slova došlo, ne, že bych byl já slavný, ale ten seriál je slavný, že ten už vlastně se vysílá každý rok, takže to je neskutečné, takže on měl pravdu, že seriál je slavný. Tak jsem vydržel u toho sedět a 2 díly jsem zhlídl. Z takového, řekl bych, až sentimentu, že jsem se koukal jsem se na ty kluky, když jsme byli mladí, koukal jsem se na ty kolegy, kteří už nejsou mezi náma. Do hereckého nebe se odebral nejen Vlastimil Hašek, ale i benjamínek kriminalistického sboru Michal Pešek. Zemřel v roce 2012 na rakovinu v pouhých 53 letech. Ostatní kolegové však rádi vzpomínají na dobu před 40 lety, kdy vznikal malý Pitaval z Velkého města. Tento velký otisk v české seriálové tvorbě. Či Pitaval pro mě je jedno pozastavení v minulosti, který ovšem je naplněno krásnými vzpomínkami na skvělou
spolupráci s partou mě, blízkých a příjemných lidí. Počínaje štábem a konče hereckým obsazením. Hlavně musíme vydržet. No tak co je? Našli jste něco? Poslušně hlásím, že našli. Teda, našel to mladý, ale já jsem ho tak nějak ideově ved. Co je? Jo. Tak je to fenomén, že to člověk si neuvědomil, ani mě nenapadlo, že bych po 40 letech jsme tady mohli spolu sedět a vy se mě budete ptát na Pitavala, takže to tenkrát vůbec nenapadlo.